Krásný den všem. Dnes si připravíme jeden z nejoblíbenějších retro pohárů. Jehož příprava je velice jednoduchá a pohár je výborný. Tak jdeme na to. Připravíme si 8 kusů silnostěnných pohárů. Připravíme si puding z 1 litru mléka, 2 vanilkových pudinků a 3 lžícemi cukru. Vanilkový puding vlijeme do poháru a necháme vychladnout. Poté si nalámeme dlouhé piškoty. Piškoty dáme na vychladlý puding. Vezmeme si jeden malý jahodový kompot. Čávu z kompotu rovnoměrně vlijeme do poháru a stejnoměrně rozdělíme do pohárů jahody. Poté si vyndáme z lednice vychlazenou šlehačku, přidáme jeden tvaroh 250 gramů, ten v tom alobalu, potom přidáme 2 vanilkové cukry a vše ušleháme do tuha. Vezmeme si cukrácký sáček se zdobící špičkou a naneseme stuhlý krém a poháry můžeme podávat. Můžeme ještě nahoru nasrouhat čokoládu. Každý si ozdobí podle svého. My jsme si ještě dali nahoru jahodový mysli, co už samozřejmě není retro, ale každý si dá ozdobu podle svého. Tak přátelé, já vám přeji dobrou chuť a zatím ahoj.